Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u slibovaného speciálu za 100 000. Dá se říct, že jste mě na něj vlastně navedli dvě a možná zase jsem na něj navedl trošku vás já. No jednoduše v nějakém svém videu jsem zmínil, že jsem se jako malý objevil v soutěži Věříš si, která běžela na České televizi. A vás to velmi zaujalo a dokonce někteří z vás pátrali a našli i ten díl a psali mi, ať na to zareaguju. A já jsem si původně říkal, že to bude takové jako úplně normální video, nebo že to vůbec neudělám. Pak mi došlo, tyjo, no vlastně není špatný speciál. Reálně totiž je to poprvé v životě v mém, kdy jsem někdy byl před kamerou na nějakém natáčení. Což vlastně vzhledem k tomu, kam jsem dospěl, není vůbec špatný speciál, že jo? Ještě bych měl asi na začátek v rychlosti říct, co soutěž Věříš si byla. Byla to dětská soutěž, kde jste mohli vyhrát buď PlayStation 2, pak možná i nějaké jako určitě nějaké další ceny, ale tohle bývala dlouhou dobu hlavní cena, ono se to pak myslím změnilo za víčko nebo nějak tak. A prostě se to sestávalo ze tří hlavní části. Jedna byla taková v uvozovkách fyzická, kde byly, jakoby bylo tam nějaké to veslování a trenažéru, pak do toho byly nějaké prostě jakoby logické úlohy, ale museli jste u nich zároveň jako třeba stát, něco přenášet a tak. Druhá pasáž, tam byly tuším všechno vědomostní otázky, prostě normálně kolo vědomostních otázek. A třetí byla právě nějaká ta hra na té konzoli, která vlastně byla i sponzor toho pořadu, že jo. A v každém kole vlastně záleží na tom, kolikátí skončíte. A vy si vlastně můžete na sebe vsadit v každém tom kole z té částky bodů, kterou už máte a na základě toho vlastně potom získáváte nebo ztrácíte nějaké body. Já už si to taky přesně nepamatuju, reálně jsem to od té doby, co jsem té soutěži byl, viděl tak dvakrát a to ten rok, kdy se to stalo. Jo, bylo to v roce 2008, no. Bylo to už je sakra dávno, tyjo, 2008, to je 12 let zpátky, to mi bylo 12, no. No nic, borci, jdeme na sluchátka a na archiv ČT. Já teda mám samozřejmě tohle někde na kazetě, ale jako myslím si, že bude vhodnější to využít takhle, že to nebudem přehrávat někde z televízora. Pojďme na to. Jako, říkám vám, že nás čeká asi hodně cringe, protože to říkám, jak říkám, je to dětská soutěž, ještě k tomu stará jak Metuzalem. No, 12 let sice není až tolik, myslím si, že pak ještě běžela nějakou dobu, tak dva roky, tak skončila. Nelaglo se mi to, že ne? ČT! Ha! Tak, pokus číslo dvě. Ahojte! Všem tady ve studiu i vám doma přeju hezké odpoledne. Doufám, že už jste pohodlně usazení a nachystaní zhlednout jistě nelítostný souboj čtyř odvážných soutěžících. Jenom tak, jako mě to napadlo, dělá tahle Borka ještě v televizi? Tuším, že byla Skroměříže? Mám takové tušení, že jsem si s tou moderátorkou celkem vykládal. Ale vůbec nevím, jestli někde funguje. Kdo bude nejodvážnější, nejobratnější a nejrychlejší. To všechno už za malou chvilku uvidíte. Teď se ale seznamte s publikem, které je dneska odkud? Základní škola z Velké Bíteše. A kromě teda jako z základní školy, tak tady vždycky seděli rodiče, myslím, že. On je to rozmazané, ale doufám, že tohle je moje mamka. Nejsem si teď, jako v té plejádě asi jo, hej, ale nejsem si tím vůbec jistý teďka, jak je to prostě v nižší kvalitě. Jirka se nás posadí, nejvíce těší na virtuální hru. Ahoj, Jirko. Ahoj. Druhý soutěžící Vojta. Vojta přijel z Buchlovic a... Aspoň vidíte, že už jsem byl tlustý tehdy, jo? A taky si dneska nejvíc bude věřit ve virtuální hře. Ahoj, Vojto. Ahoj. Třetí soutěžící je slečna Míša z Valašského Meziříčí a i ona se nejvíc těší na virtuální hru. Ahoj, Míša. Ahoj. A poslední dnešní soutěžící Barča z Havířova a světe, div se, i ona se bude nejvíc věřit ve virtuální hře. Ahoj, Barčo. Ahoj. Ani ne, takže bych si to nejvíc věřil, ale chtěl jsem si to mega zahrát, protože to byla taková ta BuzzFeed hra s ovladačema, však uvidíte. Tak ani že bych si věřil, jako upřímně jsem si asi nejvíc věřil na ty otázky, na tu druhou část, když jsem tam šel. Myslím si, že jsem si určitě nejvíc nevěřil na tu virtuální hru, kterou jsem v životě, no, asi jsem ji hrál předtím někdy u někoho. Někdo to měl, ty ovladače, ale jakože asi jsem si na ní nejvíc nevěřil. On to začínalo takovým teďka, myslím, jo, takzvaná zahřívačka. Ty soutěžící jsou do hry celý žhavý, takže já jim dám tu možnost, je tady první. Byly tři otázky, že jo. A s ní i možnost prvních bodů. Jdeme na to? První otázka pro Barču. Mm-hmm. Co se označuje za zkoušku dospělosti? Přijímačky na vysokou školu nebo maturita? Maturita. Ano, je to maturita. Míšo, který dvouslovný výraz máme v češtině pro ping-pong? Je to lehké, pojď. Stolní tenis, bohužel, nestihla jsi. Vojto, na třetiny se hraje fotbal nebo hokej? Hokej. Hokej, to bylo lehké, že? Hej, teď můj hlas, ty vole. Ty vole, to bude asi to nejzajímavější na tom, protože asi fakt reálně vůbec
neuvědomuju, jaký jsem mýval tehdy hlas, že jo? To je prostě... To továrna jsem... na sny se přezdívá Disneylandu nebo Hollywoodu? Disneylandu. Je to Hollywood. Jdeme na druhé kolo zahřívačky. Barčo. Kdo byl Winston Churchill? Slavný fyzik nebo politik? Fyzik. Ne, byl to politik. Míšo? Karolína Světlá se zapsala do dějin naší literatury nebo malířství? Jako logicky ty otázky jsou samozřejmě easy, že jo? Ne, byla to spisovatelka. Vojto? David Kostelecký a Kateřina Emmons získali na letošní olympiádě ve střelbě, si pamatuju do teďka. Zlaté medaile. Bylo to v gymnastice nebo ve střelbě? Ve střelbě. Ano, byla to střelba, správná odpověď. Jirko? Marie Curie Sklodowská proslula jako autorka detektivek nebo vědkyně? Nevím. Proslula jako vědkyně. Tak, jdeme na poslední kolo. Toto je třeba jakože nic proti Jirkovi. Navíc Jirku si docela pamatuju, jakože jsme se spolu, jakože z těch soutěžící asi, že jsme byli kluci, tak jsme se jako bavili víc. Dokonce kdyby se náhodou díval, já si nechci teďka kecat, mám pocit, že Jirka měl bezlepkovou dietu, že to bylo poprvé v životě, že jsem se setkal s někým, kdo prostě nesměl jíst lepek. To jsem fakt jako do té doby jsem to asi prostě neviděl, že nějakou takové jako v uvozovkách postižení můžete mít. A chudák teďka prostě toto třeba jsem nechápal ve spoustě soutěží, že člověk řekne nevím, když má 50% šanci se trefit. A mě úplně vytáčelo, že já mám tušení, že teď udělám chybu, že jsem prostě všechny ty ostatní otázky viděl jenom kromě té svojí jedné. Máš ji namířeno do města Salzburku, pojedeš to bych do věděl, Německa kde? Nebo do Rakouska? Do Rakouska. Ano, Salzburg je v Rakousku, správná odpověď. Míšo, město Krakov leží na Ukrajině nebo v Polsku? Polsku. Ano, Krakov je polské město. Vojto, kde bys na mapě hledal Rotterdam? V Dánsku nebo v Nizozemsku? V Dánsku? Ne, je v Nizozemsku. Tady si pamatuju, jak jsem na tím přemýšlel, říkám, on je Amsterdam, to bude určitě chyták, to bude v Dánsku a ono hovno. Poslední otázka zahřívačky pro Jirku. Oslo je město ve Švédsku nebo v Norsku? V Norsku. Ano, tak to byl chyták a ty jsi to zvládli, je to Norsko. Tak se podíváme, jak dopadly body. Vojta s Barčou si vedli úplně stejně, no uvidíme, jak se vám povede dál. Jaký happy face. Triatlon. Okay. Triatlon bylo to, co jsem říkal, že byla taková ta fyzická prostě část no, té soutěže. No, jak vidíte, jeden z nejstarších úkolů tady ve Věříšci veslování opravdu není žádný met. Ale když se to dobře skoordinuje ruce i nohy, dá se to zvládnout, jak vidíte, jo? Jo. Takže tohle je dneska váš první úkol v triatlonu. Pojďte se podívat na druhej. Takže, jsme to tam měli, to už se fakt nepamatuju. Dneska jsou to vrátka. Já jenom připomenu. Já vždycky, když se něco vzpomenu, jak to budu chtít dokumentovat. Chápu, že to někoho bude srát, že to video bude mít určitě tak 40 minut, jak se znám. Já jsem taky jako trošku checkout na ty reakce. Ale teď jsem si vybavil, jak vlastně fungovalo tady tohle. Tam jsem měl prostě klávesnice. Když se odpovídá nějaké ty odpovědi o tom. No, já to vlastně můžu nechat v té další disciplíně, by to bylo logičtější komentovat, tak nic jdem dál. Samozřejmě nasadit brýle, aby nebylo nic vidět. Otvírat závoru jednu po druhé od spodu nahoru. Poslední je tahle. Otevřít vrátka a vrátka proběhnout. Jasný? Odhodit brýle a je tady pro vás třetí úkol. Toto byl můj kryptonit tady to. Toto byl můj kryptonit. Je to jednoduché z těchhle pěti dílů dát dohromady tuhle kostku, jo? Nakonec nezapomeňte zastavit časomíru. A to všechno do 3 minut. Chce se někdo na něco zeptat? Poslední možnost. Ne? Výborně, tak si běžte sednout. Mám takové tušení, říct, že se začínalo normálně podle pořadí, jakože modrý, červený a pak jsme šli my. Bude mít nějaký smysl a jestli soutěžící budou padat nebo ne, jak jsme zvyklí. Asi tak jo. Soutěžící, jste připraveni? Vsaďte si prosím teď. Ono to bylo nějak tak, že jste si vsázeli na sebe buď polovinu toho, 40, 30, 20 nebo 10%. A teď jsem chtěl říct s tím klávesnicem, to by prostě mají vyjebané klávesnice a na nich byly tady 4 políčka, kterýma jste vlastně dávali ABCD a pak nějaké další věci. A myslím, šipky tu byly ještě něco takového, si pamatuju. A tady dole prostě staré televize, na kterých jsme to sledovali. A první dnešní sázky jsou takové. Barča sází 36 bodů, Míša 33. To bylo myslím 30%, jestli dobře počítám. Takže já myslím, že všichni po 30. Už by se mohli nachystat na start. Jo. Já teď přemýšlím, jestli vlastně tady nechávat tu pasáž, jak to jakoby, jak soutěžili ty holky. Jestli je to vlastně nutné, protože ono je to pak to naše soutěžení úplně stejný, že jo. Prostě normálně jsme měli každý odveslovat 150 metrů. A tuším, že celkový limit byly 2 minuty na celou tu soutěž. Teď si nejsem to jistý. Nebo víc metrů? Ne, 200 metrů celkově, to odepočítávalo, jo, takhle to bylo asi. Tak, akorát projela do konce, takže mi byly holky docela na stejno, jak vidím. Ona je, jako actually, ona je docela výhoda i druhý tady v tomhle, no. Že vidíte, jakože kde třeba oni, jako, kde mají problém s tímhle hlavolamem.
po druhé, pěkně od spodu nahoru. A naposledy, tak, teď se Míše podařilo projít, odhodila brýle, jinak by na třetí úkol neviděla, to tak, je a teď poskládat tu kosku, to si já pamatuju, že to byl můj kryptonit tady v tom úkolu, že jsem to zandal poměrně rychle. Ale že prostě u toho konce jsem měl strašný problém. A vidím, že holky taky si měly problém. Hej, hej, tady to jde vidět, tady to jde vidět. Tady ta jedna kostka totiž byla najeblá prostě. Tam to jde vidět i ten polystyren, jak z toho prostě leze, nebo z čeho to bylo. Že už to asi, jak to bylo používat. Třeba tady to, jak je tam ta mezera, tak to vlastně není složené, že jo? To vím, že jsme museli prostě na tyto věci si dávat pozor. Aha, tak to bylo asi víc, jak... Tak 3 minuty byl celkový čas, aha. Vidíte to. Je to dávno, jako fakt si nepamatuju. Barčo má zasazený jeden dílek a bojuje, ano. Tak, vypadá to, že Míša je v maličkém náskoku. Pozor, pozor, Barčo, nám to tady nezlámeš. Ano, a teď už to vrcholí, obě holky se pokouší zasadit poslední díl. Výborně, Míšo, pojď za mnou. Je to zastavené, pojď za mnou, Míšo, pojď. Podíváme se, jestli to stihne i Barča. Super, holky, paráda. Pojď za mnou, tak to Barčo. Jsou docela zvědavý, jaký jsem měl tehdy čas, jo. To si fakt nepamatuju. Prozradili, že se nezbojíte právě třetího úkolu, tak jak to hodnotíte teď, když jste ho zvládli? Barčo. No, je to furt, ta kostka byla nejtěžší. Byla definitivně ze tří nejtěžší. A co ty, Míšo? Byla taky nejtěžší. No, tak zvládli jste to, tak paráda, ne? Super, tak se podíváme, jak se to bude dařit klukům. Hej, tenhle face musím dát na náhledovku. Jakože tady si pamatuju, že jsem měl jako obrovskou výhodu v tom, že já jsem byl o dost větší než no, větší aj tak, takže chudák Jirka měl tady docela nevýhodu. Že vidíte, že je prostě o dost menší. Což bylo jako docela jako nevýhoda. Vidíte, že já jsem prostě nemusel vůbec se natahovat, že jo? Já jsem prostě nepotřeboval moc, já jsem to mohl zabírat těma rukama. Řekla to teda hezky slušně. O dost větší. No ale ono to taky nemusí být všechno, že jo? Uvidíme ještě na dalších dvou úkolech. Tam už... Jaký soustředěný face. Takovou nějakou extra výhodou. Ty vole, já to jsem ho docela fakt předjel, no. Ale musím teda říct, že kluci veslují hodně solidně. Nevím, jaký měli holky čas třeba, jakože bych to srovnal, jak vlastně třeba Jirka byl na tom proti ním, ty jo. Já jsem si to zandal v klidu. Tady jsem se taky, myslím, lehce zasekl. To se muselo ze spodu. Jednu po druhé, od spodu nahoru. Tak to vypadá, že Vojta nemá vůbec problém. Dopředu se... Jo, hej, toto teď tady stopnu. To si pamatuju si nějaký díl, když jsem to sledovával. Actually, někdo udělal to, že to udělal správně, ale ty dveře přiklopil jako k sobě, prostě otevřel je k sobě. Oni totiž jdou otevřít k sobě, i když jsou tam ty závory, jakoby. Takže vy jste to nesměli udělat a v momentě, kdy jste to udělali a někdo si toho nevšiml, tak jste byli diskvalifikovaní, jo? Což se naštěstí nestalo. A vidíte, že jsem měl asi minut... Jo, to vím, že jsem... Jo, porty byly docela problém, to jsem ztratil snad 2x nebo 3x v tom. To vím, že mě dalo strašně jako potíže ten konec. Uvidíme, jak to půjde. Vojta trošičku zápasí. Možná si nemyslel, že by to mohl být až takový problém, tenhle třetí úkol. Já jsem si to myslel. Nebo tak, já jsem se nejvíc bál toho veslování. Mě totiž v televizi vypadalo, že to musí být strašně hardcore. Jirka se neohrožně. Ty vole, měl jsem s tím fakt potíže. Do velkých dílů. Tak, holkám se triatlon vydařil, takže je vidět, že je to možné, že... Skládání kostky není zas takový zásadní problém. Jirka si to dobře zandává. Kontroluju čas, zbývá 50 vteřin. Ještě když si tam ten port zavazí, to bylo taky příjemné asi, no. Splnili dnešní triatlon, respektive dokončili... My jsme měli výhodu v tom, že jsme měli fakt čas to dodělat, no. Tak, Jirka, myslím, že hodně slušně. Tak, já tady takhle omrknu. Obom klukům už v tuhle chvíli zbývá poslední díl, takže to vypadá nadějně. Super, Vojta to stihl, pojď za mnou, Vojto, pojď za mnou. Dobře, 2.35, o dvě vteřinky. Skvělý, paráda, Jirko, pojď
o dvě vteřiny jsem to nesl. Tak máme po dlouhé době triatlon, který stihli všichni. Úplně jsem si, úplně jsem si oddechl, že? Prostě jo, ty pičo, dobře jsi to zandal. No to, řekni mi, který z těch tří úkolů je úplně nejnáročnější? No, já bych řekl, že asi ta kostka. Asi ta kostka, a jsou ty díly těžké? Ne, ale je to docela těžit tam zapasovat. Zapasovat. A ty vole, ten vhlas, kde jsem ho vzal? Ho hodnotíš jako nejjednodušší. Tak asi tu kostku. Kostku? No tak vidíte, tak jsou tu různé názory a my se teď podíváme, jak triatlon dopadl. Jak dějte se, jak to Vojta zandal. Na prvním místě jo, oha, počkej, tam je to zisk, že jo. Všechny vsazené body, to znamená 33. Na druhém místě Vojta získává. Aha, tak já jsem se špatně podíval, takže jsem byl druhý. A to, jo, vlastně takhle to bylo. Vy jste, co jste sadili, tak buď jste na prvním místě dostali všechno, na druhém půlku, na třetím jste nestráceli a na čtvrtém jste přišli o body. Jo. Takhle to bylo. Jirka na třetím místě nezískává ani nestrácí žádné body a Barča na čtvrtém místě přichází o 36. Kdybych jí do toho nekecal, tak ona vám to vysvětlí. Na pořadí dnešní soutěže. Na čtvrtém místě Barča, na třetím Jirka, na druhém Vojta a prozatím vede Míša! Další pasáž. Dobré, jede mě zvuk, je to v pohodě. Rozdíly mezi body na jednotlivých kontech našich soutěžících nejsou v tuhle chvíli vůbec velké. Například první a druhé místo dělí asi jenom 5 bodů. A právě šest, proto, tuším, moji milí tam bylo. Je tady 3 z 9, abyste těmi body zase trošku zamíchali. Takže já navrhuji teď vylosovat 3 tematické okruhy, abyste tady si věděli, pamatuju, jak že jsem si to zandal. Jasně, tak jdeme losovat. První tematický okruh, který to bude? Pravidla na silnici. Úplně vím, jak jsem nechtěl tu Narnii, že jsem ji vůbec do té doby neviděl. Povolání. Teď, když se na to podívám, státy a světadíly, to když, jakože, teď se pamatuju, určitě když jsem v tu dobu tam seděl, tak jsem určitě nechtěl Narnii, protože jsem jim neměl moc rád a moc jsem je viděl. Pravidla na silnici, to jsem si věřil, že jsem byl kdysi na nějaké té olympiádě prostě ohledně tohoto. Fauna, to asi v klidu, hvězdy sportu tam nevím, jak jsem v tu dobu, protože já jsem fotbal tehdy ještě moc nevalil, ani jako hokej, ani tak, spíš jako Praha asi ne, poradíš si v kuchyni v tu dobu asi též ne. Jako nakonec to asi pro mě vyšlo dobře, že jo. Tak co na to říkáte? Ale jako na to, ono je jako fakt, že to bylo hodně obecné, ty tak jo, tak otázky, si že jo. Teď saďte všichni a sázky na kvíz 3 z 9 jsou takovéhle. Barča sází 25 bodů, Míša 42, Vojta 41 a Jirka 33. Tak se pustíme do první otázky, ano? Jak se nazývá zvláštní druh křižovatky, který přispívá k bezpečnosti na silnici? Je to a vidíte, za A, že to je jako takhle. Podjezd nebo kruhový objezd, za B nebo za C vyjadřuje. A vždycky se zobrazují, prostě, když jste odpověděli ty. Bčko, kruhový objezd, všichni správně, výborně. Druhá otázka. V obci smí jet řidič rychlostí. To je furt stejný, to bych pořád věděl. Za A 40 km za hodinu. Tady to sledujte, protože já mám také tušení, že jsem si to tady fakt zandal, že jsem měl v tom kvízu snad dvě nebo tak nějak málo chyb prostě. Bčko, je to 50 km za hodinu. V místech, kde není chodník, musí chodec jít za A po levé krajnici, za B po pravé krajnici. Zase Vojta první, za C, jak se to zandává. Provoz. Správná odpověď měla být Ačko, chodci mají chodit po levé krajnici. Všichni správně, dobře. Cyklisté smějí jet po silnici za A na nejvýš dva vedle sebe. Ty vole, teď jako reálně nevím. Asi jednotlivě, myslím si, že jednotlivě určitě. Maximálně 3 vedle sebe. Snad jste odpověděli Bčko, cyklisti smí jezdit jenom jako je to logický, že jo? Tak tohle vypadá na silnou čtyřku v kvízu 3 z 9, jdeme na další tematický okruh, snad se vám bude dařit stejně. Převratným vynálezem se v 15. století stal knihtisk. U jeho zrodu stál za A. Johannes Kepler, za B. Johannes Gutenberg, anebo za C. Matěj Rejsek. Jestli jsem to zvěděl, věděl schválně. Věděl jsem to? Písmeno B byl to Johannes Gutenberg. Se kterým vědcem spojujeme vynález... To jsem určitě věděl, že jo. Byl to za A. Nikola Tesla, za B. Jo. Thomas Alva. Vojta byl dobrý, dívej se, jak jsi to zandal. Dívej se. To byl správná. Zatím jsem neudělal ani jednu chybu, no. Edison, skoro všichni správně, to je slušný výsledek. U zrodu dnes nepostradatelného přístroje... Toto jsem nevěděl, myslím, že... ...v 19. století za A. Alfred Nobel, nebo, za B. To, tak když jsem to dal tak rychle, tak jsem to věděl. Za C. Johann že jo, Graham Bell. Odpovězte prosím. Aha, tak nevěděl, tak jsem si typl. Byl to Alexander Graham Bell. Tak a poslední to je ta asi chyba nějaká, jedna, co jsem tam měl. Mezi významné vynálezy, které dali světu staří Číňané, patří mimo jiné za A. lodní šroub, za B. hieroglyfy, nebo za C. papír. Správná odpověď, písmeno C. Byl to papír. A jdeme na poslední tematický okruh dnešního kvízu 3 z 9. Francouzská Coco Chanel. To třeba, jo, to si pamatuju, že to bude mít oba dva kluci správně, holky špatně. Prostě nepochopíš proč, ale je to tak. A zrovna kluci věděli a holky ne, no to je zvláštní. Tak jdeme dál.
Petr Parléř, jehož služba... Ty vole, jak to tam přiletělo, to, že? Ona ještě ne... Ona přečetla jméno, jak tam přiletěla ta odpověď. Jako já se to fakt věděl, jo? To si jako vím, že je to stavitel, ale jak to tam přiletělo. Za B královský šašek, nebo za C alchymista. Tak kdo byl Petr Parléř? Byl to stavitel, tedy správná odpověď Ačko. Kurně, to už tam nevleze do té grafiky, Ital ty moje body. Antonio Stradivari se zapsal do dějin hudby jako za A dirigent, za B výrobce houslí, nebo toto za C si typnu, že jsem určitě nevěděl, že jsem to nevěděl. Takže odpověste všichni, správná Jasně. odpověď měla být Bčko. Vyráběl housle. A poslední dnešní otázka. Jakub Krčín z Jelenka. A už jsem věděl, že jsou první. Oboru. Za rybníkářství. A, za B rybníkářství, nebo za C architektury. Správná odpověď měla být Bčko, byl to rybníkář. Voj, to jaký borec, tak jak si to zandal. Tak máte to zase Ne, vás. Podíváme se, jak dopadly body, ano? Nejlepší byl dneska v kvízu 3 z 9 Vojta, je na prvním místě, na druhém Jirka a pak jsou dvě třetí místa, na kterých jsou Míša s Barčou. A jak vypadá průběžné pořadí dnešní soutěže? Na čtvrtém místě Endo Barča, is? Na třetím Jirka, ještě ne, teda, na druhém Míša a prozatím vede Vojta! Úplně si pamatuju, jak jsem to jako matematik rátal, abych vyhrál v té poslední. Host, jo, tohle ale hoši... překvapí. Tohle asi přeskočíme, ono tady totiž vždycky bývají nějaké videa, prostě byl tam jakoby host v tom pořadu nějaké prostě něco zajímavého, tady borec evidentně choval nějaké zvířata, vím, že tam byl někdo jednou, kdo dělal Lego a tak, takže tam bylo jako dost zajímavých věcí. Ahoj. Tak on pěstoval ptáčky, aha, ornitolog nějaké. Asi. A je tady v dnešním dílu vytoužená virtuální hra. Dneska si zahrajeme hru Bass Junior Monster Rumble na PlayStation 2, které to byly good hry totiž. A konkrétně to bude dneska hra nebo pro děcka, jako golf soutěžící. Abyste věděli, co vás čeká, pustíme si ukázku. Jste pro? Jasně, tak já to pouštím. A teď vzhůru na cvičnou louku. Pomocí tlačítka Bass určíte sílu. Až se ukazatel přesune od Tajrák to namlouval, jo, to bych se mi nevzpomněl. Výsledkem bude dokonalý odpal. Čím dále odpal. Ty vole, já už vím, ty o mě to vůbec nešlo, když jsme to trénovali, tak já už jsem úplně z toho zoufalý. No jo. Docela jo, těšíte se? Super, tak si vsaďte prosím teď, dneska naposledy. Všichni a vidím, že Barča sází 42, Míša 28. Počkej, zrátal jsem to dobře schválně. Já jsem totiž počítal s tím, že asi mě nejvíc jako může ohrozit Jura. Já jsem tam to jaksi taktizoval, úplně to pamatuju, že jsem se to snažil nějak zrátat, ale to prostě to nejde, že zase tady Barča měla reálně šanci na výhru. Prostě bylo to takové jako, Jirka 50, úplně se pamatuju, jak jsem nad tím prostě uvažoval, jak to dát dokupy, abych to vyhrál. Pokud jste připraveni. Tak chtěl jsem PlayStation prostě, za každou cenu. Už jsou tu první golfové odpaly a musím říct, že poměrně úspěšné. Co dobře jsme si to zandávali. Hráči hrají najednou a tahle hra má jedno jediné kolo. Takže kdo nazbírá nejvíc bodů, ten je celkovým vítězem virtuální hry. Zatím všecko trefuju, že? Dívejte se na to ovladačem, a všichni. Jak jste viděli, a na tom ovladači pouze teď poprvé ne a furt. Tlačítkem Bass. A jak vidíte, dole u každého hráče takovou stupnici. No, hodně podobné, no. To bylo fakt jenom o přesnosti, že jsme museli prostě trefovat to zelené, no. Tu sílu odpalu a ta pravá část, menší, určuje směr odpalu. Takže samozřejmě nejvýhodnější stihnout. Jo, docela vyrovnané, že jo. Zmáčknout červeným tlačítkem v tom jejím nejvyšším bodě, to znamená úplně nalevo. No a směr odpalu nejlépe trefit střed. Aha, já jsem netrefil, teď netrefil. Já ani nevím, jestli jsem to vyhrál právě to poslední kolo. Já myslím, že právě ne, že jsem byl druhý. Červeným praporkem. Čím blíž téhle jamce se míček ocitne, tím víc bude. Škoda, že tady není nějaká webka naše. Já vím, že tam ještě pak bývaly ty iToy prostě, že prostě s kamerkou. Nebo do sochy, která stojí u ní. Bohužel objevují se i body minusové, to znamená soutěžící ztrácí, takže to není úplně ono trefovat to do té pravé strany. Ani žádný čas tu není, člověk neví, jak to bude končit. Tři hráči už mají přes 4000 bodů, to je docela slušné, teď už se... My jsme si to s Jurou zandávali, dívejte se. ...přes 5000 i Vojta, no vypadá to docela vyrovnaně. Je opravdu o kill, čo vede. Potřeba trefit tu největší intenzitu, tu největší sílu... Jura jde do trháku, utek. Dobrý směr. Čím dál míček už nám dobíhá čas. Soutěžící dostanou a teď tady v tuto dobu už jsem byl v podstatě jakože v klidu, že jo? To už jsem měl skoro jisté, že vyhraju. Myslím, že to bude, ano.
Počkáme si na to, ale já to tuším, je to Jirka! Jirka si to zandál. Dobře, Jirko. Jirka je na prvním místě, na druhém potom Vojta. Ale to už Vojta věděl, že je winner. To už Vojta věděl. A jak celkově dopadla dnešní soutěž, věříš si? Už to vidíme na čtvrtém místě Barča, na třetím Míša, na druhém Jirka a těsným rozdílem vítězí Vojta! Yes, Jirka, yes. A Vojta se pěkně raduje a už se podívá na základní cenu. Moje peníze, teda ceny. Dneska odnese, ale možná taky dostane úplně jinou. Ostatní tři soutěžící doufám, že nejsou smutní, protože si tady docela dobře zahráli. Mám tady pro ně knížky. Jsou to duchařské příběhy, snad se nebudete bát. A všem soutěžícím zůstávají trička. Vojto, ty máš před sebou teď superfinále. Co myslíš, že tě v něm čeká? Nevíš? Netušíš? Necháme se překvapit a diváci s náma. Ne, pojďme do superfinále, na autíčko. To byla jako úplně klasická Vojto, to je to jasné, část. Máme pro tebe, jak vidíš svoje šance, jak to odhaduješ? Moc velké nemám. Ale doteď jsi zvěřil docela, ne? No ano, ale soutíčka jsem v životě nedělal. Tak já jsem to, jo, to je chvilku, fakt, jako reálně, já jsem v životě předtím nejezdil prostě doma, jakože s autíčkem, neměl jsem doma v životě autíčko na ovládání, tak, fakt ne, reálně, už vůbec ne takovéhle. A ta zní. Ale já chci vidět svoje úspěchy, jest tam úspěchy, kde se svoje pokusy, tak. Olympiáda v roce 2012, bude to za A v Paříži, nebo za B v Londýně? V Londýně to byl. Tam není ten konec. Oni mě okradli o můj zážitek z tohohle videa, jak já, co? What the fuck? Tam je ustřížený ten konec. A co teď jako? Jako mám jedno řešení, můžu zkusit najít tu kazetu, nahraju vám obraz z televize, to je tak jediné, co můžu udělat, fakt jako reálně nevím, jak jinak to mám vyřešit, když to není v archivu. What the fuck? Proč není celý ten díl v archivu? Proč je to prostě ustřížený tady na konci? Před tou hlavní finálovou soutěží, kdy děcka čekají, jestli ten hajzl, co se tam dostal, místo nich vyhraje PlayStation. Nic, no já jdu pro kazetu asi, ale fakt nevím. Proč jdeme do obyváku s kamerou, jo? Tady to někde je ta kazeta. No sice jsme zkusili video v obyváku, to ale dopadlo tak, že se nám tam zasekla ta krásná kazeta. Takže tady zkusíme tady tohle provizorium, borci, jo? Tak jo, borci, zprovoznil jsem to. Zprovoznil jsem to nějak. Takže to bude asi very interesting, protože, no podívejte se sami. Jakože v tuté kvalitě to pojede, jo? Asi to jinak neuděláme, ale abyste se aspoň dozvěděli, jak jsem dopad. Tak si vám to pustím. Vidět v superfinále, stejně jako tady s Vojtou. Mimochodem v divácké otázce se hraje o tyhle krásné ceny. A teď se mrkneme ještě na super cenu. Doufám, že to Vojtu pořádně nakopne a dodá mu to Vojto, odvahu. Pro tu cenu. A teď už ti, Vojto, předávám tohle ovládání. Připrav se. My ti společně... Hej, jakože fakt jsem se toho bál, že to dojebu strašně. A Vojta se pomaličku opatrně vydal na trať. Výborně. Všemi čtyřmi koli zdolal houpačku, přesně tak to má být. Teď je na řadě zacouvání do garáže. Tak, Vojta velmi pečlivě vede autíčko snad správným směrem. Autíčko musí do garáže zacouvat úplně celé. Takže já to zkontroluju. Ano. Teď to bude cesta kolem kužele. Správně a po houpačce opět všemi čtyřmi koli, perfektní, správně a projet a je to tam! Skvělý, paráda, já jsem ráda, že můžu Vojtovi ještě dát super cenu. Publikum zavrání Michalouči se s váma, bylo to tady bez vás? Super, jsem ráda, že se vám to líbilo, doufám, že i divákům, mějte se hezky, za týden se zase uvidíme, čau! Tak borci, teď to musím všechno tady podpojovat a dát to dokupy, ty vole. Každopádně borci a borkyně, tohle je vlastně asi všechno pro tohleto video, já doufám, že jste si ho užili. Neřekl jsem tam u toho audíčka, že jsem si ho mohl vyzkoušet i předtím, než jsem s ním jel na ostro, jo? To by bylo asi docela nefér, kdybyste už tak museli jít prostě na první dobrou, to ne, to tak nebylo. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak tady rozhodně dejte like a odběr, asi to nemá smysl protahovat, mrkněte, když tak na nějaké starší díly, věříš si, třeba mi můžete napsat, jestli jste tam někdy byli. No, to je ode mě všechno, já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.